Tak, kouknu, všechno funguje. Po dlouhé době streamování na Facebooku. Takže chci ujistit, že všechno jede tak jak má. A, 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 a. Takže komentáře vidím, měl bych vidět. Výborně vidím, <laughs> ještě nenaskočil. A živě jsme taky, statistiky vidím, kdyby mi to náhodou padalo. A takže asi super, tak já tady like. Tak super super super, takže dámy a pánové vítejte na dnešním streamu a slash videu, protože tady to dělám i pro záznam. Takže já vás tady všechny vítám a dneska uh, to bude taký kratší, uh, protože já jsem včera, jsem měl stream na Twitchi a já jsem tam mluvil o vlastně teď jako v novince, kdy tady byl rozhovor s panem Romanem Primulou, kde mluvil o mimo jiné, i jako co on si myslí o původu koronaviru a v zápětí vlastně na to se objevily spoustu reakcí typu, že a ah, tak paní Peková měla celou dobu pravdu, protože ta přece taky tvrdila, že virus unikl z laboratoře a podobné věci a že bych se jí vlastně lidé měli omluvit a tak podobně. Takže jsem si říkal, hele, jako to stojí za to, a to stojí za to, aby jsme se na to trochu podívali a já jsem na to vlastně natáčel včera reakci i vlastně už na tom streamu, akorát právě jsem si říkal, že přece jenom to uděláme tady na tom Facebooku, aby to bylo taky ucelenější. Ještě jsem si k tomu vytahal nějaký další zdroje, takže hej, podíváme se na to a uvidíme, co, k tomu bude. S tím, že teda ještě další věc, asi dobrý říct z je, samozřejmě uvítám dotazy, který k tomu kdokoliv z vás bude mít, a nějaký doplňující, vždycky tam dám nějaký prostor, když probereme nějaký úsek. A samozřejmě pokud se budete dívat teda ze záznamu, tak v komentářích se můžete ptát na cokoliv, určitě vám na to odpovím. A určitě si to budu sledovat, takže... Takže tak, jinak teda stream jsem nazdílel i právě do různých skupin, které jsem tyhle příspěvky viděl. Takže jenom chci říct že z kraje, že pokud se na ten stream koukáte, nebo na to video koukáte právě tady, jakoby, kde to je nazdílený a ne přímo na stránce Vědátor, tak váš komentář pravděpodobně neuvidím. Takže pokud jako chcete, abych ho viděl a zareagoval na něj, tak ho dejte, dejte přímo na té stránce Vědátor a nemusíte tam mít odběr, like, sledování, abyste dali komentář. Takže jako nejde o to, abych vás tam nějak nalákal, ale spíš jenom, abych to viděl, protože Tady vlastně v rámci toho streamu mi to ukazuje ty komentáře, jenom když um, jsou přímo tam. Tak. A se na to hned vrhneme, uh, protože o co jde? Takže tady vlastně máme na IDNESu, byl vlastně tady ten rozhovor s Romanem Primulou, kde teda padlo spoustu věcí, a my jsme se na ten úsek, který se vlastně týká přímo toho původu koronaviru, pardon, jsme se vlastně koukali včera na tom streamu, takže si tak chcete vidět ten komentář přímo k tomu mrkněte na twitch.tv uh, twitch lomenovědátor tam je záznam, můžete se podívat. A kdybych to měl schrnout tady, tak v podstatě, pan, co tam říká pan Primula, je, že on zastává teda názor, že tam mohl dojít k tomu úniku na základě toho, že tam jsou nějaké indicie, které to teda ukazují s tím, že vlastně jako neřek přesně, čím konkrétně to podkládá, nebo na základě čeho si to myslí. Nicméně, co je pro nás zajímavý, tak jako a, vyloučil v podstatě to, že by si myslel, že by šlo jako o nějaký záměr, že by šlo o vypouštění nějaké biologické zbraně, což bude důležité později, takže asi dobré to zmínit. A v podstatě to je tak všechno, co se týká tady tohohle toho. Nicméně, ty vášně, který to vyvolalo, a, tak tam byly značný a, a právě nej, nejčastěji, co se jako ukazuje, a, tak je vlastně to odvolávání na Soniu Pekovou, která teda měla v minulosti opakovaně tvrdit, že ten virus je umělý a, a vlastně byla za to nějakým způsobem persekuována, lomeno dehonestována a vlastně teď se ukázalo, že to byla pravda, takže a na, na, to si dneska zareagujeme, protože ono to není tak jednoduchý. A kdybych měl si ve zkratce to zhodnotit, tak ve zkratce řeknu ne, neukázalo se, že paní Peková měla pravdu a dneska si tak trochu řekneme proč. Takže se na to rovnou vrhneme jenom asi by bylo ještě dobrý zmínit, a já jsem tady vlastně, jelikož pan Primula tam neuved vlastně z čeho čerpá tu informaci, protože tam vlastně on to argumentoval velice konkrétně, jakoby, to, co si myslí, že je ta úprava toho viru a já jsem teda k tomu hledal nějaký podklady, protože já jako si sleduju tyhle ty studie, protože vlastně to téma toho původu viru já považuji za velice důležitý od samého začátku, takže velice bedlivě sleduju vlastně všechny ty vědecké žurnály, kdy tam vyjde nějaká publikace k tomuhle tématu. A vlastně ten argument, který on tam použil, tak já jsem vlastně zatím na něj nikdy nenarazil. Jako nějak jako schrnutý. Takže jsem se jako díval, ještě vlastně i včera po tom streamu jsem hledal. I panu Primulovi jsem psal mail, jestli teda jako kdyby náhodou, jestli by se nechtěl podělit, protože se mě to jenom zajímá, jestli by teda jako měl k tomu nějaký zdroj na tu publikaci. A nicméně tak zůstává, že vlastně to, co jsem k tomu našel nejbližšího, tak to je i to, co jsem ukazoval na tom streamu, což byla vlastně tady nějaký souhrn vlastně publikovaný na preprint žurnálu, což vlastně znamená, že to ještě neprošlo nějakým recenzním řízením. Je to zatím, že ten autor si to odložil, aby už to bylo dostupné veřejnosti, než se to dostane jako do nějakého žurnálu ve zkratce. No a vlastně tady, co je popsaný, tak je vlastně, že tam teda porovnávali ty různé vlastně sekvence toho genu a části a vlastně zasadili to do nějakého procentuálního rámce, jaká je vlastně pravděpodobnost, že by se takováhle jako sekvence mohla vyskytnout jako v přírodě sama osoby. S tím, že to, k čemu oni tady jakoby docházejí ve zkratce, je to, že ta pravděpodobnost je v podstatě velice malá. A což tady je, to, je to tady uvedený v podstatě na méně než 0,1 s tím, že jako tam asi bych stále zůstal u toho, že to samo o sobě neprokazuje ten, vlastně tu, tu, genovou manipulaci nebo nějakou tu, tu, ten zásah člověka, jenom to tak poukazuje na to, že ano, ta pravděpodobnost je nízká, ergo ta hypotéza by měla být stále brána v potaz, s čím bych tak nějak souhlasil, to určitě jako není nic proti ničemu. A nicméně určitě to není jakoby ten důkaz na základě, kterého by se to dalo brát nějak jako, že ano, tady to indikuje velice dobře, je to velice dobře zmapované, mohli bychom s nějakou jistotou říci, že to tam jako nevidím osobně, s tím, že konzultoval jsem to ještě s dalšími nějakými odborníky na tohle téma, tam vlastně mi v podstatě řekli to samé, že ano, že tak nějak ta, s touto šancí se tak obecně operuje, že ano, mohlo by to být, ale zároveň... a to je vlastně to, co jsem třeba včera nezmínil, že u vlastně většiny nových virů, které jsme jako objevili, které se vyskytly, tak vlastně vždycky tam bylo přesně něco takového podobného, že vlastně ta, ta šance na to, že by se ten nějaký ten určitý gen, ur, určitý ten genom vyskytnul byla vždycky nízká, ale prostě jelikož dochází vlastně k těm spoustu replikacím toho viru, v podstatě čím více jako máte těch hostitelů, tak tím je ta šance v podstatě se zvyšuje, takže je to vždycky tak, je to, je, se operuje vždycky na základě takových procent, takže tam by neviděli úplně takovou šokantnost odborníci. Každopádně, a vlastně, takže tohle je takový jako nejbližší, co jsem našel k tomu, kde, kde teda jako jsou nějak schrnutý ty argumenty, a jinak teda všechny zdroje, které tady budu procházet, hodím potom do, do popisku a i do komentáře, abyste se na to mohli podívat. A případně pokud chcete už teď, tak u mě na Discordu najdete, najdete odkaz ze včera, jsem ho tam dával, takže se můžete podívat tam. Každopádně, a vlastně takže tady tenhle ten článek, který to tak jako schrnuje ještě tu studii, která je vlastně tady v tom preprintu, tak vlastně myslím si, že to schrnuje docela dobře, fakticky není tam asi žádný problém s tím. Každopádně tohle bude i důležitý, až budeme řešit vlastně v kontextu paní doktorky Pekový. Řekneme si, proč to, je, já si to, to nechám otevřený. Ale co bych chtěl zmínit, tak vlastně samozřejmě, jelikož furt se to bere i z toho vědeckého hlediska, vlastně co vidíme ty publikované studie, tak vlastně ta hypotéza toho umělého původu nebo úniku z laboratoře, nazveme to, jak chceme, tak v podstatě se vždycky brala jako relevantní, vždycky se od samého začátku se brala ve stylu, ano, je to možná hypotéza, koukejme na ta data a pokud se objeví nějaký důkaz, tak potom budeme vědět, co dál. Že? Každopádně, tady vlastně, co, co, vidíte tady, tak to je souhrn a vlastně zase relativně čerstvý a je to souhrn zase dostupných informací, které naopak indikují právě na ten přírodní, na, na ten přírodní původ. Jo? Discord Illuminator, ano, ano, přesně tam to je. A když tak odkaz, já když tak hodím za chvíli pozvánku. Každopádně, a takže vlastně tady zase vidíme nějaký shrnutí takových těch zase běžných argumentů, a těch veškerých poznatků, které máme a k dispozici. Je, je to docela rozsáhlý dokument, se spoustu, má to tam spoustu zdrojů a další reference, kam se člověk může podívat, kam kde může jako zkoumat, s tím, že zase tam je rozvedená řada těch argumentů, včetně právě těch šancí, a včetně faktorů, jako třeba právě vzdálenost mezi nějakými rezervoáry přírodními toho viru a, a vlastně místem té nákazy, co se týká toho Wuhanu, tak vlastně i tohle je tam vzatý v potaz, jsou tam vzatý v potaz další ty sekvenace toho viru, co, co jsme o něm našli, nějaké porovnání a tak dále, které zase vlastně můžou indikovat, že ano, stále je možná ta hypotéza toho přírodního původu. No, takže z toho vědeckého hlediska, tam, kde se nachází vlastně takový ten, řekněme, obecný platný konsenzus, je teda ten, že se operuje s těma dvouma hypotézama, a to teda jedna z nich je, že tam došlo k náhodnému úniku z laboratoře, druhá je, že teda to má ten přírodní původ. S tím, že zatím se hodnotí, že ta pravděpodobnější hypotéza je ta toho přírodního původu. Což zase možná někteří budou nesouhlasit, tlumočím to, jak se vlastně, jak o tom hovoří vědci, odborníci na to téma, jak se na tom shodují, takže hej, to jako asi neovlivním já zrovna moc. Každopádně, a vlastně tady bychom se dostali k paní Pekové, a protože vlastně to, co se tady řeší, je teda, že vlastně ten argument je, že paní Peková teda celou dobu měla pravdu, když říkala, že to je teda umělého původu a bylo jí křivděno a měli by se jí lidé omluvit. A s tím, že asi zareaguju na osobní věc, protože já jsem řešil vlastně věci ohledně paní Pekové poměrně často ve svém ča svého času. Hmm. A vlastně i spoustu lidí mi právě ohledně toho teď píše, protože vždycky se, se ukáže, tak mi jako pár lidí napíše, že vlastně jako, ha, vy jste ji nazýval dezinformátorkou, vy jste tohleto, vy jste to. Tak já bych chtěl asi jako upozornit, že já, já osobně jsem nikdy paní Soňu Pekovou nenazval dezinformátorkou. Jo? A, a vzhledem k tomu, že mám tady na, na svém web, webnodu publikovaný vlastně všechny ty všechny ty články, co jsem o ní napsal, který zároveň mám i na své facebookové stránce, takže si každý může zkontrolovat, že jsem tam neměnil ani slovo. A, tak vlastně naopak, já se jí tam ještě poměrně, docela dost jako vždycky zastávám. Jo, že, že jako, že tam vypichuju ty body, kde je třeba brát v potaz určitý věci a tak podobně. A, takže tam jenom bych chtěl říct, že ne, já jsem nikdy paní takovou nenazval dezinformátorkou a myslím si, že většinou času i rozvádím, jaký kritéria pro tohle mám. A jelikož já, já nemůžu prokázat že cokoliv z toho, co říká, říká vědomě, tak bych si ani neod, ne, netroufnul jí tak nazvat, což jako, nevím, já to beru jako normální. Každopádně, a je pravda, že paní Peková byla za to kritizovaná, a to nejenom mnou, ale i jako širokou odbornou veřejností a mnoha dalšími. A asi nemůžu mluvit za všechny, že určitě se, protože kdyby někdo chtěl a snažil se, tak určitě najde nějakého jednotlivce, který určitě ji nějak označil, nějaký dehonestoval, jako v tom pravém slova smyslu, to asi určitě. Uh, to, jako dobře, to, to je každýho věc. Nicméně v obecné rovině na tý, a i, na, i vlastně na tý odborný, tak tam vlastně jsem žádnou dehonestaci za tu dobu nějak extrémně zaznamenal. Ale uh, co se týká těch konkrétních věcí. Takže pojďme se podívat teda na to, jestli paní Peková měla pravdu. Uh, tady vlastně já, já mám jakoby to v úzovkách štěstí, že já jsem jako sledoval veškerý její rozhovory, který dávala a dává. Jako vždycky jsem se na ně díval, protože mě vždycky zajímalo, jestli přinese něco nového, jestli řekne něco nového. Takže jsem jako mám nasledovaný ty rozhovory, takže vím přesně, co říkala a kdy to říkala. A vzhledem k tomu, že jsem aspoň z těch prvních rozhovorů jejich dělal vždycky nějaký výstup ve formě nějakého článku, tak mám i uchovaný, co, co přesně říkala. Takže a teď tady ještě než se vrhneme na ten samotný původ viru, tak se můžeme podívat na vlastně třeba jiné sféry a to je třeba tady vlastně, kde v tom svém prvním rozhovoru na, vlastně na seznamu s paní zpěváčkovou, tak vlastně tam jako argumentovala různé věci třeba typu, že ten virus zmizí do Vánoc, což je tvrzení, které mimochodem následně změnila vlastně v rozhovoru pro Reflex, v ten druhý, který vyšel písemně, kde tady vlastně je už vidět ta, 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 ta zpětná úprava těch tvrzení, kde my vlastně můžeme sledovat, že v tom prvním rozhovoru ona teda uvedla, že virus zmizí do Vánoc a dala k tomu vlastně konkrétní argumenty. Uvedla přesně, proč si myslí, že zmizí do vánoc. A ta konkrétní citace a, tam byla, že teda virus se netváří sezóně, to znamená, že nesledujeme nějaké sezónní chování toho viru, ergo vlastně vymizí. Další byla, že vidíme, že vir slábne, což argumentovala tím, že do její laboratoře chodí spoustu lidí, kteří jsou veselí a hraví, uh, citace, a, a tím pádem vidí, že ten virus slábne, ergo teda zase jako snadno vymizí, což taky můžeme zpětně v čase vidět, že se, úplně se netrefilo, že ten virus úplně nezeslábl. A a následně, a to je, což vlastně považuji za stěžejní, argumentovala tím, a já to tady najdu hned, a, já jsem to měli označený, ale, já počká, to zkusím ani přes F, že teda se staly, bude to klíčové slovo. A. Počká, ona mi jsem pak už řekla v tom dalším. Moment. Ano, ano, tady, jo, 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 tady, tady to zapakovala. Jo, takže to se omlouvám, to je moje chyba, protože to bylo až v tom rozhovoru pro Reflex vlastně s Čestmírem Stragatým, kde vlastně se k tomu tomu vrátila, že ten virus zmizí a teda tvrdila, že do Vánoc jsme z toho venku, virus zmizí a uvedla tam přesně a budu citovat, protože to je přesná citace z toho rozhovoru. A obhajuje tuto hypotézu tím, že Citace. Na jaze jsme přestali výdat pozitivní případy po dvou měsících. Do Vánoc nám zbývá tři měsíce, konec citace, ergo vlastně ten virus vymizí. Takže to je vlastně jako by to, čím to obhajovala. Takže pak jsme viděli, že takové je to zpětné, což bylo v tom, v tom písemném rozhovoru pro Reflex, kde vlastně obhajovala tu tezi s tím, že ona tam uvedla že vlastně ne, že to myslela tak, že vymizí ta původní varianta a že, že nepočítala s tím, že se to zavlače z ciziny a tak podobně. Nicméně tady vidíme, že už dochází k tomu ohybu toho původního tvrzení, kde jako tady dala ty konkrétní argumenty, kde teda jako jasně uváděla, že netváří se to sezóně, žádná druhá vlna nebude, ten, ten virus slábne a na jaze jsme to viděli takhle, takže teď to bude taky takhle. Jo, takže tam nebylo ani slovo o variantách, nebylo tam ani slovo o nějakém zavlečení, nebylo tam nic. A následně vidíme, že když s tím byla konfrontována zpětně, tak to teda trochu upravila. Takže už tady jako třeba u tohohle příkladu můžeme jako vidět, že ne, že třeba v této predikci paní Peková neměla pravdu. Takže to je jenom vlastně jako takový příklad. Každopádně pojďme na ten, na ten laboratorní původ, protože to je vlastně asi to gro tady. Nic, protože Vlastně paní Peková uh, od začátku ten laboratorní původ argumentovala tím, uh, zase najdu ten přesně tady, kde vlastně uh, jednak ona, ona tam dala zase řadu konkrétních tvrzení. Jo? Jedno z nich bylo, že se obcela o studii, uh, vlastně nebo o dvě studie konkrétně, uh, plus třetí, dá se říct tu její, ale, by, ale v podstatě se můžeme bavit o třech studiích. Ta první byla, která vlastně připodobňovala ten virus, virus SARS-CoV-2 k viru HIV a tam viděla nějaké podobnosti, ergo tam byla argumentace, že to může být vlastně vytvořené uměle. A stejnou argumentaci, vlastně stejnou studii předvedl například David Ike. Pokud znáte, pokud ne, můžete vygooglit. A vlastně tohle bylo tak obecně přebíraný. Následně ale, co se stalo, bylo, že tahle studie, kterou můžete vidět tady, a byla vlastně stažená ze všech žurnálů, vlastně jak tady z toho preprintu, tak i vlastně odevšud s samotnými autory, protože vlastně nebyli schopni obhájit vlastně tu kritiku při peer review, kdy tam se vlastně zjistilo, že tam chybí spoustu dat, jsou tam takové skoky mezi vlastně argumentací, kde vlastně jako máte nějaký data a vykouzlíte z nich závěr, ale neukážete, jak jste k ním došli, což je docela problém ve studiích. A vlastně jelikož ty recenzenti se na to zaměřili a ptali se, protože chtěli vědět, kam se, jak došlo k těm závěrům, a vlastně ty autozy to nebyly schopni obhájit, tak vlastně následně, následně tu studii sami stáhli. A ve vědě platí takové pravidlo, že jakmile je studie stažena, tak v podstatě přestává existovat a neměla by se nikdy žádným vědcem nikde citovat. A nicméně paní Peková tuhle studii citovala i potom, co byla stažená, což považuji osobně za docela problém, nemělo by se to dít. Každopádně, kdybyste chtěli, tak tady na stránce Retraction Watch můžete si zadat, zadat autora studie. A to je vlastně stránka, která sleduje stažené studie. A, protože asi je dobré říct si k tomu, že paní Peková uváděla, že následně že tyto studie, a, které se nehodily do toho narrativu, tak byly cenzurované a nedají se dohledat. A zase to, to, je, to je v podstatě citace toho, jak to uvedla. A není to pravda, ty, ty studie se dají dohledat například právě tady skrze tu databázi, která sleduje všechny ty studie, které byly stažené a tady se můžete dostat vlastně jak k tomu, k té studii, protože tady máte dojít, což je identifikační číslo té studie, tak vlastně i na, ten sam, na to samotné stažení, kde je argumentovaný, to znamená, je tam vysvětlený, proč byla stažená, na základě přesně čeho, je tam vidět ta komunikace mezi těmi autory a vlastně a, a tím žurnálem, takže vlastně můžete to všechno transparentně vidět, takže tady v tom případě, když se někdo vlastně hájí tady studii, která byla stažená, tak to považuji za problém. A další věc, další studie, kterou se teda hájila, byla tady vlastně, to je studie pana Serensna, který zase tam, protože tam zase ona tvrdila, že ta sekvenace, která, se kterou pak pracovali všichni a na základě kterých se vyrábějí vakcíny v té době, co se připravovali, tak vlastně nebudou fungovat a protože ta sekvenace je udělaná jako na, jako špatných data, špatných datech, protože ten virus je umělý, ergo to, to, co oni, s čím oni pracují, je vlastně jako nekompatibilní verze, když to řeknu zjednodušeně, a vlastně ergo ty vakcíny nebudou fungovat. A tady vlastně, co se dělo, bylo, že tady pan Serensen ve zkratce vlastně udělal tady tu studii, kde teda, a tady je ten správný genom a začal připravovat svou vlastní vakcínu vlastně na ten správný genom, No a následně se zjistilo, že ten genom nebyl správný a jeho vakcína se vlastně nikdy, nikdy nedokončil, nikdy se nedostala do žádného oběhu. A naopak zpětně vidíme, že ty vakcíny, které byly teda připravovány na to dle pek, paní Pekové špatnou sekvenaci, tak vlastně vidíme, že měly ten účinek, měli ten efekt. Ergo i vlastně tady v tom paní Peková neměla pravdu. A no, tady zase se ukázalo, že teda to byla špatně daná predikce, která se nepotvrdila. A máme o tom záznam, protože ty rozhovory můžeme dohledat, můžeme se podívat na, na ty konkrétní argumenty a slova, které tam padaly. Takže to je další věc, která vlastně nevyšla. No a následně tady je tady poslední věc, a to je studie samotné paní Pekové. A protože i paní Peková přišla s tím, že teda vydala svoji vlastní studii, a kde, kde teda, a kde sama přišla na to, že teda nějaký ten, vlastně ona to popsala, ten felín toho viru že mluvila to tak hezky, a kde vlastně teda tvrdila, že na základě té svojí studie přišla k tomu, že ten virus musí být nějaký se manipulovaný, protože ta, vlastně ta sekvence, že to porovnali s nějakými vzorkama a nenašli schodu, ergo to musí být umělé. Nicméně tuhle studii svojí vlastně nikdy nepublikovala v žádném žurnálu, s tím, že ona to vlastně potom komentovala zase, můžeme vidět, že to zpětně komentovala tím, že uh, to bylo zamítnuto těmi žurnály, protože to prý bylo teda moc šokantní a tudíž to jako neprošlo, ne, neprošlo přes nějaké to recenzní řízení. Tak, já se, já se, omlouvám, to je telefon. Dej, dejte mi jenom vteřinku. Tak já se omluvám, volala PPLka, co je zli balíček. Tak, uh, takže vlastně, co tam můžeme vidět, uh, je teda to, že tam paní Peková teda mluvila o letom, že, že tu svoji studii chtěla publikovat, žurnáli to zamítli jako příliš šokantní, ergo vlastně se to nikdy nedostalo na světlo světa. Uh, jo, tady vlastně. Já jsem, teda, uh, já jsem teda to komentoval vlastně i v tom článku, co jsem psal, protože já vždycky jakoby ty věci, co jsem psal, jsem posílal těm lidem, o kterých se týkaly, takže i vlastně paní Pekové. A já se to tady jenom najdu. Uh, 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 že já jsem vlastně k tomu dával vyjádření, že bych byl rád, kdyby, kdyby paní Peková teda jako dala nějaké, kdyby to publikovala v podstatě kdekoliv jinde... Uh, ne, když to teda jako žurnály odmítli a ona teda tvrdí, že má nějaké ty důkazy, tak aby je dala té veřejnosti, ergo aby třeba tu svou studii, i když byla zamítnutá žurnálem, aby ji třeba zveřejnila právě na, na, třeba na svých webových stránkách nebo sociálních sítích, kdekoliv, aby prostě se k tomu ta veřejnost dostala, aby jsme se na to mohli podívat, protože prakticky vlastně až do tady 22. února 2022, což vlastně je docela poměrně dlouho v té pandemii, jsou ty dva roky, a vlastně tady paní Peková teda chodila s tím tvrzením a tu studii jsme neviděli. No a následně jsem se teda k té studii dostal a díky vlastně lidem, který by, by měli recenzovat nebo se k ní nějak dostali v rámci toho, mi byla zaslána. Já jsem teda kontaktoval paní doktorku Pekovou, jestli, by, jestli bych teda tu studii mohl, nebo ten manuskript mohl jako publikovat a jestli by mi mohla potvrdit, že se opravdu jedná o vlastně ten její manuskript, S tímž teda paní doktorka Peková mi to potvrdila přes maily a i když se se mnou odmítla bavit, protože mě považovala za, uh, no prostě se se mnou nechtěla bavit, uh, tak uh, ale dala mi jako svolení to publikovat. V podstatě napsala jo, dělejte si s tím, co chcete. Takže tady jsem 22. února 2022 jsem teda publikoval tady tu její studii, aby se ani všichni mohli podívat. A v tom příspěvku tady na Facebooku, na mojí stránce, můžete najít odkaz na Uložto, kde teda jsem nahrál tady ten manuskript, který si můžete otevřít, každý se na něj může podívat, já vám ho ukážu, já mám tady. Už už mám stáhli, abych to nemusel otvírat. Tak, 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 tak. Ne, tady. Já, takže vlastně tady máme tu studii paní Pekový, kde můžeme vidět, že paní Peková vlastně zase opět argumentovala velice konkrétně a vlastně, a vlastně celá ta její, no ona to není úplně studie, ale je to ten short communication, je v tom drobný rozdíl, a vlastně se týkala dvou věcí. V podstatě to byla sekvenace toho viru a zároveň to bylo vlastně ta argumentace, kde vlastně viděli tady tenhle ten untranslated region, to UTR, zkratka, vlastně je UTR zkrátka, vlastně je to ta pětka. A takže konkrétní vlastně region, to, nebo konkrétní úsek toho viru, kde teda psala o tom, že vzali tady tu sekvenaci, tady ten genom, tady z této jedné části, porovnali to s několika málo vzorky, které měly k dispozici, jakoby ohledně jako z jiných koronavirů, nenašli tam schodu, ergo si myslí, že to je uměle vytvořený. Takže vlastně celá ta argumentace byla, a Našli, vzali jsme tady úsek virů, který jsme neznali, porovnali ho s pár viry, které jsme znali a zjistili jsme, že tam není schoda. Ergo je to umělé. A, takže zase tam vidíte takový ten skok v argumentaci, kde já si pak dovedu představit, že pokud tohle narazilo na vlastně recenzenty, na to peer review, tak vlastně tam asi jí postavili před stejné otázky jako právě třeba autora té studie eh, ohledně té podobnosti vlastně HIV a sars 2 kde vlastně nedokázala asi pravděpodobně obhájit tenhle ten skok té argumentaci. Což zase mi ochránilo, když jsem to předal odborníkům, aby se na to taky podívali, tak v podstatě mi nezávisle na sobě řekli úplně to samé. Že v podstatě ano, je tady docela dobře provedená sekvenace, je tady dobře je, jo, to je udělaní dobře, ale je tady tenhle ten argumentační skok, kde najednou prostě z toho porovnání, které rozhodně není jako nějakým způsobem uh, jako na širokém vzorku, aby bylo relevantní, tak vlastně tady je proveden tenhle, ten argumentační skok, na základě kterého nelze vyvozovat ten výsledek, který uvádí tady paní Peková. Takže vlastně to je, to je vlastně jako to je celý, tam víc nebylo. Nicméně je to zase důležitý z toho hlediska, že teda máme ten další střípek do té skládačky, kde zase paní Peková argumentovala něčím naprosto konkrétním, kde ona netvrdila, ten virus je umělý. A protože a teď třeba nějaké, prostě nějaký ten souhrn hypotéz, nebo že by uváděla, že to je hypotéza, nebo že si to myslí, protože. A vždycky to uváděla jako je umělý a tady jsou prostě data a důkazy. Jo? A to je vlastně jakoby ten problém, protože tady ty věci, které vlastně jsme si prošli, ten souhrn, vlastně není, nebyl nikdy brán je, jako, že by to byla prokázaná věc. Vždycky se s tím operoval jako s hypotézu a všechny tyhle ty věci nastavovaly otázky do té hypotézy. A všechny tyhle ty věci se postupně ukázaly vlastně jako nepravdivé. Ať už to byla ta studie ohledně podobnosti HIV, ať už to byla studie pana Serensna a vlastně i tady ta, tady ta studie paní Pekové se taky ukázala v podstatě ten argument její se ukázal jako mylný, protože my máme dneska k dispozici studie, které právě třeba úplně stejným regionem se zabývají, a vlastně ta, už tam ty schody nacházejí v tom genomu. Ja, protože se tím zabývali pořádně, somnávali to z více genomy, takže nějaký ten vývojový strom tam byli schopni sestavit. To znamená, že i vlastně tady tenhle ten konkrétní argument paní Pekové vlastně se ukázal, že nebyl úplně pravdivý. A teď, ta důležitá věc je, že to, že se paní Peková pletla v tomhle, nebo že, ta, že teda argumentovala věcmi, které se ukázaly jako nepravdivé a stavila na tom svoji tezi jako fakt, to je ten problém a to nikdo neodpáře. No a i ve chvíli, kdyby teď nakrásně se stalo třeba to, že by přišel tady nějaký laborant z čínské laboratoře a řekl, jo, hele, tady před pár lety mě škrabla prostě opička já jsem si pak šel koupit tamhle na trh jídlo a asi se to tam rozneslo. Jo, i, I kdyby nakrásně tady prostě teď přišla tady tohle to, že bychom měli ten důkaz, že teda a na, takže to je ten únik, tak vlastně ani v tom případě paní Peková neměla pravdu. Jo? Že to je vlastně strašně důležitý, protože vždycky je dobrý brát v potaz konkrétní argumenty toho člověka, kterým podkládá ty své tvrzení, ty své hypotézy a z toho pak vycházet. Nelze si je odmyslet, ne nelze dělat, jako že je nikdo nezekl a nelze je přehlížet. P prakticky použila tyhle argumenty, použila. Řekla je, řekla, máme o tom důkazy, můžeme si to dohledat, můžeme. Takže přehlížet to a tvrdit, že teda měla pravdu, je nesmysl. Jo? Protože Tady nejde o to určit nějakou pravdu nebo tak. Tady jde o to, že pokud máme no, nějakou situaci, která se nám vyvíjí, tak je, to, tak je to situace, o které většinou nemáme všechny informace a postupně je odhalujeme. A ve chvíli, kdy vy vlastně přijdete s nějakou hypotézou, kdy, kdy nemáme všechny informace a budete něco prezentovat jako fakt, tak je to špatně, ať, ať budete na jakékoliv straně. To znamená, že... Stejně tak byste neměli chodit a tvrdit, ne, uniklo to, nebo je to přírodní původ a je to fakt. Není, je to hypotéza, je docela dobře zmapovaná, je docela dobře pravděpodobná, stejně tak jako někdo může považovat hypotézu umělého původu za nějakou validní a tak dále. Ano, obě dvě jsou to hypotézy a my se pouze můžeme aproximovat té pravděpodobnosti, co bude teda spíš ta realita, co je pravděpodobnější a co je lepší. A samozřejmě, Budete mít spoustu lidí, kteří se budou přiklánět k jedné či druhé, a třeba jako když o ní budete dál mluvit, tak je dobré to tak prezentovat. To znamená nechodit a neříkat ne, toto je fakt, je ta věc je takhle, ale spíš o tom mluvit jako o hypotézách. To znamená, myslíme si, že na, má hypotéza je, že na základě tady nějakých informací si, se můžeme domnívat, že. Jo, ale ne, neměli byste dávat takový ten, ten finitní projev typu ne, tohle je pravda, takhle to je tečka. Jo, takže z tohohle toho všeho vlastně si můžeme tak po, postupně jako říct, že ať se na to budeme dělat z jakýhokoliv úhlu, tak ne, paní Peková neměla v tomhle pravdu. Takže jo a samozřejmě teď může, se mnou může někdo nesouhlasit, určitě, jako rozhodně, ale tohle jsou jako fakta. To jsou fakta, které se dají dohledat, dají se docela dobře ověřit, a to už je na každém, jak k tomu musí stoupit. Každopádně, to je nějaký komentář, se to pro, pro některých co bude to, co je tu zmíněné, bezpředmětné, protože se nerozhodují o objektivnosti a pravdivosti výroku na základě faktů, ale rozhodující je pro ně to, jak to bylo zase viděním. Jo, tak hele, souhlasím a na, na tom asi nikdo nic nezmění, Tady jde jenom o to, aby prostě tyhle ty věci zazněly a byly někde, aby když to někdo bude řešit, aby potom mohl snadno šáhnout a říct, hele, jako jo, má, je to složitější, má to prostě víc aspektů. Jo, takže ta ale jinak v, v řádově asi souhlasím, ale i tak je třeba, třeba to zmínit. Každopádně, a asi další věc, která je dobrá k tomuhle, když teda jako tady se už opustíme tady tohleto, jinak samozřejmě pokud k tomu dokoliv máte nějakou otázku, určitě se ptejte nebo jestli si myslíte, že jsem něco vynechal, tak určitě jako můžete psát, takže pište. A ještě jedna věc, asi, která je dobrá zmínit, a to je vlastně takové ty věci okolo, co jsou, a já jsem to zmínil právě i včera na streamu, takže to zmíním i dneska, kde vlastně tady se hovořilo o vlastně o tom, že nějak je že ta Amerika, protože to je součástí teda tady toho rozhovoru s panem Primulou, kde teda vlastně Amerika v rámci NI, NIH které nějakým způsobem financuje uh, nějaký výzkumy ve světě, v mnoha laboratořích, a což je docela veřejně známá informace, jak v Česku, tak v podstatě kdekoliv. A teda v rámci tady nějakých těle těch grantů se teda prováděl i nějaký, nějaký výzkum toho gain of, uh, gain of, function v podstatě. A tady je dobrý asi říct pár věcí, protože tady okolo toho se točí taky kontroverze ohledně postavy pana Fauciho, kdy se teda jako říká, že tam on byl před tím kongresem, kde pan senátor Paul, kongresmen uh, Paul, pardon, ho teda ohledně toho teda vyslýchal, ja, protože ano, pan Fauci jako, jako osoba v čele tady toho institutu je povinný se tam zúčastňovat, když, když se o někdo převolá. takže teda mu byly klazeny ty otázky a jedna z nich právě byla, jestli teda se Amerika, nebo jestli on, jak, jak on schvaloval nějaký tenhle ten výzkum uh, vlastně v Číně, kdy on teda uvedl, že ne, s tím, že teda spoustu lidí teď tvrdí, že, že lhal, protože se ukázalo, že tam byly nějaký vazby na ty granty vlastně v rámci tady tohohle výzkumu v Číně. A, a tam je dobrý to trochu upřesnit, protože zase svět, ne, ta věc není tak jednoduchá, je to složitější. A teď zase bude to operovat, jsou to docela snadno ověřitelné věci, zase dám nějaký odkazy do popisku, až skončíme. A že se na to každý může podívat, ale tam je důležitý říct to, že uh, vlastně NIH ta agentura, která tohle vlastně, pod kterou tohle to spadá, někdo třeba milně uvádí Pentagon a podobně si ne, to šlo celý přes NIH, tak v podstatě jejich, uh, jejich uh, legislativa nebo, nebo ten modus operandi je takový, že tam máte nějaký strop, uh, jako v podstatě v každé organizaci, jakože kdo řeší co. To znamená, že třeba pokud se týká, jakože ano, tady přijde nějaká žádost o grant a bude to výzkum, který právě má dělat to gain of function research, tak vy v podstatě to musí, ano, projít přes pana Faucio, on to musí schválit, on se na to musí podívat, pro to a on tam musí dát souhlas. To je fakt. To asi jako nikdo nebude spochybňovat. Problém ale je, že konkrétně tenhle ten výzkum, který se tam řeší, on nebyl v té žádosti o grant, jako že neměl, neměl tam ten gain of, protože oni vlastně původně jenom, že jo, budeme tady dělat nějaký sekvenace, budeme s tím pracovat, podíváme se na to, bla, bla, bla ale nebylo tam vlastně žádný slovo o tom gainov výzkumu. To znamená, že vlastně my víme, a zase je to dohledatelný, protože ty původní dokumenty jsou k dohledání, tak můžeme vidět, že v tu chvíli to, tato věc v takovém tom chain of command vůbec nemusela jít přes pana Fauciho, protože, protože nebylo, nebyl důvod, protože to byl normální, běžný, standardní výzkum, kterých po světě probíhají prostě, dávím, stovky tisíce ročně a vlastně jako tohle řeší normální úředník v tom NIH. Takže nebyl, nebylo potřeba, aby tady to schvaloval pan Fauci. A to, co jsme viděli, bylo, že následně Číňani, když byli hotoví s tím výzkumem v rámci toho grantu, no tak na to navázali a udělali si svůj další, který už byl mimo, že jo, který šel mimo ten grant. Což ano, je problém, myslím, že o etice čínského výzkumu jsme se na vědátorovi několikrát bavili, že tam jsou prostě problémy. Ano, asi je dobrý na to upozornit, asi je dobrý říct, že v tu, v tu chvíli by teda ten institut měl být obezřetnější, když to financuje. To je všechno validní kritika, nic proti tomu. Nicméně nemůžeme tvrdit, že pan Fauci u toho výslechu vlastně v tom kongresu lhal, protože se dá minimálně docela dobře určit, že on o tom opravdu nemusel vidět. Takže to je vlastně taková ta jedna kontroverze, která se s tím pojí. N nicméně asi je dobrý zmínit, já to, já to, říkám furt, jsem v tom taky konzistentní poměrně jako celou dobu té pandemie, že, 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 ta, že, ta, možnost toho úniku z té přírodě, přírodě, ale i z té laboratoře, je prostě, to jsou věci, které se mají řešit. Mají se řešit, jsou to důležité otázky, protože pokud fakt někdo udělal takovouhle chybu, mělo by se přijmout nějaké opatření, aby se třeba nemohla opakovat, nebo aby se minimalizovalo to riziko toho opakování pokud to někdo udělal úmyslně, aby to bylo odhalené, aby dotyčný lidi, skupiny, whatever, mohli být potrestaný. To všechno je důležitý, takže já jsem tohle nikdy nebral na lehkou váhu. Zase uh, můžu to docela dobře prokázat, protože mám v těch svých textech uh, mám v těch svých textech zase tyhle ty zmínky, i když jsem řešil paní Pekovou, mám to v textech, mám to ve videích, mám to, na streamu to říkám snad obden, nebo upstream, že prostě tyhle věci je třeba brát prostě důsledně, je třeba nad tím přemýšlet komplexně, nenechat se svést nějakýma prostě emocema v tom a jít podle dat. Protože když půjdete podle dat, tak se vlastně nikdy nemůžete moc splést. A, ano, a pokud se spletete, tak je to vlastně akorát jako, tak to vlastně je to, že jste třeba dělali ně něco na základě těch dostupných dat, ale vlastně to není vaše chyba. Že jo. Jo, protože jsou tu situace, a jako třeba pandemie, kdy vy potřebujete přijímat nějaký rozhodnutí, kdy vy, vy vidíte, že ano, tady prostě máme nějakou kapacitu nemocnic, ta se nám zaplňuje, víme, že by to mělo nějaký důsledky, chceme proti tomu něco dělat, potřebujeme nějaký plán, potřebujeme nějakou akci, ergo potřebujeme nějaké opatření, jak proti tomu bojovat. Jo? A v tu chvíli vy musíte něco udělat a vy musíte se o něco opřít. Jo? A v tu chvíli vy musíte vzít veškerý dostupný data, vzít si všechny ty hypotézy, vyloučit ty nepravděpodobný, přijmout ty vlastně nejvíc pravděpodobný a zvolit si takovou tu cestu, nazveme to nejmenšího odporu, anebo nejmenší škod. Kdy třeba na, na konkrétním příkladu, třeba tady paní Peková říkala, že pokud by se netestovalo, tak ani nevíme, že tu nějaká pandemie je, což je výrok, který, na který by se aký nemělo podle mě zapomenout, protože myslím si, že kdyby se netestovalo, což byly ty vstupní data, které jsme dostávali, na základě kterých pak se dělaly všechny ty další opatření a projekce. Jo, byť třeba se nezastávám vlády v tom, že by bylo všechno perfektní a tak rozhodně ne. Kritizoval jsem spoustu těch kroků, nicméně ty data jsou klíčový, pokud chcete jako vycházet, jak, na, na čem zrna jste. A ve chvíli, kdy vám to zalcuje špitály, vy byste přestali testovat, najednou byste neměli přehled, nedělali byste opatření, no a najednou byste se jednoho dne probudili a špitály by vám kolabovaly. Jo, to je jako, takže ne, jako možná bychom přestali výdat ty čísla v médiích, ale to, ne, ale to, tu nemoc, ten věr nějak moc nezajímá. Takže ne, ten by tady byl furt. No ale, co jsem někdy chtěl říct, bylo, když se vezme třeba tady to, tak my sbíráme nějaká data tím, že testujeme a to nám dává nějaký právě obraz o té situaci. A na základě toho, co vidíme, jaký je podíl té nemoci ve společnosti, a ko, jaký ten podíl končí v nemocnici, tak my můžeme vypočítávat řadu faktorů, řadu proměných, jako právě třeba nějakou smrtnost, severitu a tak podobně, anebo třeba ten, a, to RKO, vlastně ten spread všeho, mezi lidmi. Takže můžeme jako tohle všechno nějak jako vypočítávat a na základě toho získávat data, který dál zpracováváme. Kdybychom to nedělali, no tak v tu chvíli, kdybychom se teda rozhodovali o nějakých opatřeních, tak my jsme v podstatě slepí a budeme na na slepo. Takhle máme data, máme, máme něco, o co se opřít a můžeme udělat nějaký krok. Takže třeba víme, ano, tady prostě nám velký podíl končí v nemocnicích, takže co potřebujeme udělat, je srazit, to, srazit to, limitovat ty nákazy. Protože pokud nebudeme limitovat nákazy prostou nahoru, tak vidíme, že ten podíl tedy, vlastně toho, co končí v nemocnici, je konzistentní, takže pokud nám vyskočí nákazy, dá se předpokládat, že nám vyskočí hospitalizace. V tu chvíli taková ta cesta, i když třeba nemáte všechny data, nemůžete říct nic jako ty věci s jistotou, tak na základě těle dostupných informací v tom čase, který máte, je pro vás nej, nejlepší řešení, který jako má nej, sebou nese nejmenší rizika, je to, že uděláte nějaké opatření, který vám teda tu křivku sploštěj do nějakého času, jo, aby to nebylo takhle bum, ale aby to bylo prostě nějaký buď třeba malý postupný nárůst nebo nějaký vyrovnávání, kde vlastně nedojde k tomu přehlcení těch nemocnic. Jo? protože opravdu jako za zahlcení nemocnic má široký důsledky. Takže vlastně o to šlo jo? v těch opatřeních. Nikdy nebyly dělaný pro to, aby jako, zarazili tu nákazu a ta zmizela. Ne, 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 ne. Vždycky šlo tady o to. Rozmělnit ty nákazy, aby, aby, vlastně nedošlo k tomu zahlcení. Jo? takže tohle je všechno tam třeba brát v potaz, a rozhodně se na, na to nejde koukat takovou jednoduchou optikou a říct, jo, jo, paní Peková měla vždycky pravdu a jo, teď se to ukazuje. Ne, není to tak jednoduchý. Jo, takže kdybych to shrnul, vždycky je dobrý brát v potaz co, co ta osoba řekla, jak argumentovala ty své kroky, ty své postoje a je dobrý na to nezapomínat, protože, jo, na, třeba tady právě na příkladu paní Pekový můžeme krásně vidět, že uh, ne, paní Peková prostě pravdu neměla a i kdyby se nyní ukázalo vlastně, že třeba to opravdu z té laboratoře je, tak všechny ty argumenty, které k tomu dala ona ve svém čase, byly prakticky postupně vyvráceny nebo nějakým jiným způsobem padly, ergo vlastně by neměla pravdu, ani kdyby se to ukázalo jakože třeba opravdu u nich z té laboratoře. Což asi myslím, že s tím, tím závěrem to můžeme ukončit. A Jinak teda, protože tohle má být kratší, taky informativní, aby to bylo, aby to bylo nějak v, rozumní dílce. Takže asi za mě v tomhle všechno. Jinak ještě asi úplně na závěr dobrý říct, že co se týká jakoby těch dalších dát, tak já uvidím, co dostanu, nebo jestli něco dostanu od pana Primuly a po případě, jestli ještě prohledám nějaký další žurnály, nebo se podívám na nějaký další zdroje, případně jestli i na nějakých alternativních zdrojích, whatever, najdu nějaký odkazy třeba, který by na to referovali, Uvidím, projdu to a když tak, když tak to někam hodím, třeba na Discord nebo na Facebook a lomeno Twitter uvidíme, takže asi tak. Nicméně, ode mě je to teda asi všechno, takže maximálně, jestli máte nějakou otázku, teď ji po mně střelte. Dávám na to pár minut. A pak už by se teda, pak by se to teda pomalu ukončili. A než napíšete, než napíšete vaši otázku, pokud ji napíšete, protože já jsem tohle moc neoznamoval dopředu, takže nečekám, že tady bude nějaký firmo. Takže <laughs> může se stát. Hmm. Každopádně, pokud se vám tady to líbilo, určitě dejte like, určitě budu rád za nějaký sdílení, komentář, nějaké doplňující informace. A pokud třeba byste chtěli, tak tady vlastně mám odkaz na webovku, kde mě můžete i podpořit, v, ve formě přispění na kávu. A <laughs> ocením, ocením velice moc. A vlastně tak to bude asi všechno ode mě. Tak, jakož nevidím žádnou, žádný dotaz, tak, takže se s vámi asi rozloučím. Přeju vám krásný zbytek dne a uvidíme se zase někdy s nějakým updatem. Takže čau.